jet, probably. Level. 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 Zastavit. Jeho východ. Před. Zastavit. Tři, čtyři, pět. Vystupovat. Provedu. Tři, připraven. Čtyři, čekám. Pět, připraven. Čtyři, pět, přesun, východ. Cíl zničen. Vidím cíl směrem 100 metrů. Čtyři, pět, přesun, východ. Východ, 100 metrů. Dvě, vystoupit. Palba.
4, 5, přesun, jich. 4, 5, přesun, jich. Rozumím. Čtyři, připraven. Jich. Je mrtvej. Jeho západ. Čtyři, pět, objekt, napravo od, vpřed. Rozumím. Dvě, hlašte se. Sundal jsem ho. Dvě, je mrtvej. Čtyři, čekám. Všichni, zastavit palbu. Vidím cíl. Všichni, objekt, před, vpřed. Připraven k palbě. Negativní. Vidím cíl. Thank you.
Všichni se skupit.